Co děláš? Po mě začítoval kola! Čus lidi, já vás zdravím u dalšího Nika, dneska je tady face to face, Botman, Davel, Huňáč, Kelvin, Mori, čau kluci! Mori, jsem ti v pohledu. Vrych tě, kde pomohl? Jsem ti... Oh, to! To nemáš, bej kokot, vole! Tam byla čistiska. No, protože ne. Já jsem najel, že jo, kolama na to. Na ty auta. Ty čuráku, já jsem tě viděl, dělej Mori, jdem je schodit, otoč je, dělej. No a hezký auto tady. Tak ty vole, to jsou v pytli, hele. Tady jsem měl bokem, že jo? Jau! Na ty auta. Tak nejde! Nejde! Ty pičo! Ty vole! Ne, budu za 3 minuty na prvním autě. Budeš. Ale podno! No, dá vole, tak to... Ty vole! Já jsem mohl hůl létající auto! Ty vole, jestli se to takhle bude furt respawnovat, já budu furt mrtvej, vole. To nešlo, čet. Ty pičo, ty pičo, to jsi neudělal! Kámo, Botman, ty jsi neschodil! Jsi schodil, ale Botman! Kámo, Botman, odbouch ty auta, já jsem odlít do prdele! Ty svině před tebou! Suky, proč? Jedno jsem napálil, ale přežil možná. Schodě ho, Mori. Já chtěl levou, pravou, no. Ne, Mori. Krysáci. Kámo, Mori je takový krysáček, vole. Ale už to přijali, ne? Mě ne. Jo. Boď taky už. Dobrý, počkej, kdo to zase tryhardí s tím růžovým autem? To je Mori, to je v klidu. Já to je tryhardí. Kámo, Mori. Kamoši, bo, tak ne, no. Ty debile, jaký breakček, ty vole? Ne, on už já se jim to. Jak jsme ho podjeli? Já mám totiž ten checkpoint tam na té druhé straně, víš? Aha. Já jsem Huňáč. Takže takhle, ty jsi. Kámo, co je? Co děláš? Uklidni se, Huňáč, nestrkej do mě. Kámo, proč jsi vybouch? Já nevím. Nesmíš zatáčet na těch autech. Na těch autech musíš rovně. Na těch autech musíš rovně, nesmíš zatáčet? Nesmíš, ani trošku, ani klepou doprava. Tak to je dobrý, kámo, tak to je dobrý. Jakmile uhneš doleva nebo doprava, tak to bouchne. Dobře, pojď. Ne. Ty pičo, Botman, ne? Jo, já mám cestu. Ne! Ale tak, hej, zavolej, co jsem mě udělal. Kámo, Botman normálně udělal ramp auto z tohohle, ty kokos. Jo, já jsem taky. Ale jo, já taky, ty vole. Pojď dále, pojďte. Snažím se. Nic, už se nesnažím. Ty vole, Kelvin má ramp auto, vole. Ne! Sorry, no. Sorry, Mori, no. Sorry, Mori, nešlo nic. Proč? Jsi tě nevšiml, promiň. Hoši, ramp auto. Ty vole, to je poprvé, co si takhle jako cítím dobře, ty vole, na ramp autě. Boom, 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 boom. Vole, jak tam letí. Davele, jeď, tebe nechám, nechte Davela. A mě, prosím, taky? Ne, tebe ne. Chudák. Ty to ustojíš. Jo, jak letí, vole. To je Jonda, ty kundo. To je Jondo, kundo. Já zase začnu. Já mluvnu, Huňáča, začnu. Kámo, my máme formuly, ale to je úplně k hovnu. Já si jdu Huňáč, člověk, jsem úplně. Co děláš, Botmane? Co děláš? Po mě začítoval kola. Miluju tuhle videohru. Kámo, už normálně zatáčím na těch autech a nic se neděje. Moje nohy, to je ty vole. Víte, jak jsem říkal, že se nic neděje, že zatáčím na těch autech? Měl jsem vás rád, já jsem vám nic neudělal, přísahám. Koukej, to bouchne. Ty pičo. Huňáč, co to je tady? Já jak jsem to teď projel. Ahoj, Davele, čau, Davele, jak se máš? Dobře, já vás nechám, jste hodně. Pravá, Huňáč. Počkej, tak já budu dělat cestu. Počkej, já ti udělám cestu. Ahoj, Huňáč. Kámo, chudák Huňáč, jakoby. Já jsem doufal, že to doletím, nedoletěl. Jak Mori prostě letí. Já to ti pokčil. Dobře, máš u mě jedno prosítko. Ochu, já počkám, tohle je hrozně trapný, my jezdíme tři vepředu, vole, a zbytek se tam pere, to je trapný, oni hrozně tryhardějí ten Kelvin. Já čestej, chceš teda pomenout trapný. Jeďte, pane Honzo. Co? Co děláš, Huňáči, dokoneš? Jo, pojď za mnou, jedej za mnou. Stůj tady. Já si myslím, že máme pruser, Huňáči. Oh shit. Stůj tady. Já to dám. Jseš ready, Huňáči, buď připravený. Já se tady na straně, ty exploze, čum. Dělej, jeď, Huňáči! Já jsem tady bokem. Já jim užívám. Davela můžu pustit. Davela pouštím. Nejde to. Ty pičo, hezky. Jak to prorazil. Master Don je tu! Master Don?
Vypojoval se z toho. Kdybyste viděli tady u nějakém obličeji, když jsem ho schodil, vole. Ty pičo, co se děje? On mě vrátil zpátky. Ale takový krásný úštěv jenom ťuk. Ale formule jsem doletěla. Kámo, tak to jsem teda se okay, hodně prohlasil. Hele, hele, koho mám boostnout? Mám někoho boostnout? Ty si doleje tam. Mně, vole, přes tamhle ten traktor. Letím! Pozor, uděláš jako bejnýho bejtuž. Jo, mám to! Hop, ochu, moc se neradujte, vole. Ochu, ochu, já tam letím. Já tam letím. Jsem tam. Ale ne. To je. Počkám, jako, počkám, jež. No, tak to kámo, to nevím, to je takový dost rožec a myš, no. Ale dostávám okay. RPčka, vole, za saltíčka. Kámo, druhý, jo, tak to je hlavní, minuty, samozřejmě. Kámo, já jsem tě nepřehodil? Ne. Padám. Kámo. On to jede jiný breakdance. To je to. Počkej, zajď do toho rohu dobrovolně. Ne. Mrtko, děláš, Botmane, uklidni se. Ne, strpaj zlíky, si hrajem. Tak se to zkusil. Čau, Davele. Ahoj, Mori. Čau, Mori. Ty ti necháš pro Davele, ty klipa. Ahoj, Mori. A dost, jdu po tobě. Botmane, ty jsi normálně nechal pro Davele. Vole, že máš rád Davele. Delvi, ne. Kámo, Mori, jsi prostě kopu. Píča, to je papírový hoku. Sorry, jako. Tak pojď, dej ty boosty, dej je, no dej je. Ty pičo, no dal je, vole. No dal je, no. Ty jsi fakt... To je, co je, co je, jsem byl rozhořčen. Ne, to státu, vole. Dobrý, už to ty, už jsem to posazoval, Mori. Tak pojď. Tak pojď. To ty s tou limuzínou. To nedoletíš, ne? No jistě. Tak pojď, Botmane, znova, no pojď, dělej. Pojď. Machruješ? Machruješ? Ty to nedoletíš. Letím, čum. To je prase, vole, tak já tam jdu taky teda tej tudy, nebo ne, já to vemu tudy, normálka. Co děláš? Kdo to tam stojí? Kdo seš? Prokaž se IDčkem. Zle, vole, fakt. Počkej, on tě schodil? On tě schodil? Ty seš taková kundra. Leď! Boťo, jeď! Boťo, jeď! Ale čuká, tě mi vypadlo, co já ti pomůžu, jeď, Davele. Ne, já jsem se ti snažil pomoct, ale ty jsi schodil. Boom! Jak jsem schodil huňáče, ho jsem poslal do bejsky, ty vole. Ty vole. Tak ne, Mori, to je můj kamarád. Ty pičo, no, tak byl. Boťo, to dojedeš, Boťo, já ti věřím. Botman má, ty vole, Boťo, já ti věřím. Jo, já to fitnul. Ne, co to mám, ty pičo. Boťo. Dobrý, tak já to vemu na boutýho tady. Mori, jsi taková pěkná kunda. Co jsi to udělal? Ne, co děláš? Karma. Ježíš, míchačky, pánu. Kámo, já to přeletím možná. Co ten cukrov, co ten cukrov? Já tam letím, já to fituju. Jo, pěkně. Ty vole, taky jsi to malé fitnul s tou míchačkou. Mori, co tam skáčeš za kotrmelcoidy? Ne, kámo, tady skáču, devile. To právě není, vole. To je kotrmelcoid v 3000. Já tě pustím. Je, co ty tam děláš? Dělejte, to sjáme ho, zabij. Ty vo, huňáči, ty seš legenda, na? Tak ty seš kunda, ale. Mori, si celé. Hej, Mori, a sundej ho, vole. Dělej. Voba, vole. Dobrá. Jenom ťuk. Jo, prej jenom ťuk, ty nebo. Já ti pomůžu, já tě otočím. Výborně. Ale Mori, snaha byla. To tam je ta žlutou kárku. Davele. Dobrý. Mori, takhle mi moc nepomůžeš. Tak ne. Ty vole, jeď. Zostavte! Dobrý! Pěkně, ale aspoň jednoho! Ne, Mori, méně, ne! Kámo, já za to nemohu, vole, oni prostě dva tryhardějí, ty vole! Já si že mi chceš zabít nějak! Ty debile! Co tam si ty píčo! A huňáč, takže pamatuju si, píšu si tady, huňáč je dement. Dobrý, tak mám to poznamenaný tady. Tak, Kelvin a Botman tryhardí, děkuji, což tečka. Tak. Což je? Já to jebu. Kámo, huňáč je fakt kunda. Kunda. Kole, si mám rád si tu šikaru, co mi tady dáváte. Co? Ne, Kelvin. Na face to face. Jo. Tam, kámo, jak ne, Kelvin, nevole, já ho schodím. To letíš. Dobrý, Kelvin, já jsem to celou dobu nemyslel špatně, ty to víš, jo? Jo. Pojď, já tě smezu, pojď. Ne, vole. Pojď, já tě smezu. Ne, ty rampo, skurvena. Pojď, já tě smezu.
ser na to, ser na to, ser na to. Já jsem uhýbal. Nech mě, prosím. Ne, kurva, jsi se nechýbal. Ty jsi... Ale já ti chtěl pomoct. Ale kdyby se slehnul do ty sny. Kurva, kvůli Davelovi. Já jsem nový auto, ne. Kámo, no. Já ti chtěl pomoct. Leď. Jo, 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 vole. Když někdo řekne pomoc, neznamená to pomoč, vole. Nech mě, Davele, Davele. Dobrý. Kámo. Na kuseničku. Pojď, já to doletím. Já to doletím. No to doletím, ti říkám. Boom, landing. Ne, ty vole, mori, Honzo. Jondo, ty vole. A počkej, proč se napál sám, ale kámo, já si koukám, jak tam letěl. Opravdu, nevím. Počkej, já to teď umíkám všechno. Já ti pomůžu, co já tak... Jo, to dám taky bouty, hele. Ty kurvo. Perfect landing. Sorry, Moritu. Děkuji, potřeboval jsem otočit, ale druhým směrem, prosím. Máš taky míchačku? Jo, právě míchám, míchám tady, ano. Ramp auto. Díky. Já jsem míchač 3000. Díky, Mori. Ne. Děkuji, Morčo. Tomáš Botmane za auto. Kámo, to se nestalo tohle. Kámo, to lítací auto je dobrý, ty vole. Ty pičo. To je Beyblade, hele. Beyblade, jsem se točil. Sejmi ho, sejmi ho, sejmi ho. Toč, já to točím. On skočil sám. Ty vole, díky. Ale já jsem ti uhybal. Ty seš kus vole. Kámo, tak ty seš ale. A on byl za tebou schovaný, vole. Chápeš, že jsi za tebe kráčit. Bohu, co jsem teď viděl. Já viděl letět člověka vzduchem. Já viděl tak 20 kill, ty debile. Nech mě. Kámo, tak okay. Já jdu doleva, tak ti taky. Buňáči, co to má? Ale domluvíme se jí, píkači, domluvíme se. Buňáči, co to má? Dobrý, dík, píkači. Nebo já ti dělám protekci, jedem. Dobrý, díky. Jedem, já ti taky dělám protekci. Kámo, asi se domluvíme, že no, Mori přijede, jsem chtěl říct. Kámo, já zase slítnul, ty pičo. Už ne! To je tak nepoužitelný auto tohle. Kamene! Počkej, co mám, vole? Vem otoky, Memo! Mamo! Je dole, dobrý. Já jsem se nestihl otočit, jo. Mrzí mě to. Kámo, Davele, nech si tohle auto, věř mi. Pak už je tam jenom teror. Ale no tak. Než to je napa. Ty vole, ne! Ty vole, jak to hňáš? Okay. Ne, vole! Ale proč je to obrněný silnější jak míchačka? Protože nemáš být na ně zlej. Kámo, legit mám beton! Beton tady míchám! Ahoj! No, ale jak skočil sám? Jak skočil sám? Mori mě prostě nikdy nevzpůj. Aj! Aj, jako odkopl. Kámo, brava. Pust mě, ty obrněný a auto, buď Davel. Týmový. Dobrý. Kde je tohle, to je Davel? Ne, to kůže. Jsem já, vole. Kámo, já jsem dej proti nikdy. Dej Mori! Tak jsem se radoval, kdybyste viděli ty radosti tady za tím kompem, vole. Nice! Míchačka skurvená, vole. Jeď mě nějaký, prosím tě. Jo! Jedu. Podmene, ty si do mě jel bomby, viď? Jedu! Já ho nedojedu, ty vole. Já ho nedojedu do píči. Já ho nedojedu, vole. Ne! Dobře, dobře, Davele. Za chvilku mu... Počkej, on to dolít. Jenom bych vám chtěl říct, za chvilku mu vůhu nějače, jo? Proč jsi mu vůhal? To zjistíš, vole. Ty pičo... A ty jsem uhejbal. Já jsem ti uhejbal. Ty kriple! Huňáči, ty seš kus vole, co jsi to udělal? Co? Ty jsi se tě a ty vole, levá pravá vole. Letíš, cuky? Dobrá, ne, dobrá, letíš. Na piču. Hm, tak jsi to posral docela. Tvoje chyba. A kde seš? Za mnou? Asi tak počkej. Tebou, vole, tak pojď, ale. Huňáči, nech ho bejt. Aj, Kelvine. Ty taky ho nech bejt, viděl jsem tě, Botmane. Dobrý, seš tady. Hoda. Jo, jo, ale pojď. Jo, co, co kdybych já byl takový předvoj Mori a ty bral zbytek? Přistál jsem. Tak jo, tak... Co to bylo, Kelvine? Jeď, aby mě neuvidí, cuky. Jo, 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 pojď. Předvoj, hele, a teď to bude rána, pojď. Nice, nečekal tě. Nečekal, vole, dobře jsi to udělal. Asi nepochopili. Jsem na tvý straně, Mori, proč mě schopíš? Já vím, já jsem nevěděl, že to jsi ty, vole. Mori, tak znova, jo, znova, taktician, zkusí čušen. Já ti vezmu ty zadní kolečka, jo? Jo, klidně můžeš. Tak teď ty pičo, teď si ho podáme. Počkej!
Já jsem to minul úplně. Čau, Mori, kamaráde, my jsme takový. Já jdu na druhou stranu teda, tady je nuda. Ale počkej, Davele, za mnou. Koho jsem to podebral? Ale ty vole, Davele, ne. Davele. Jedeme. Ale Davele. Kámo, Davele, normálně zpomal. Pojď, Davele, teď to bude rána, čum. A pojď tě. Dobře, dobře, takticky jsme dobrý. Tak, to byl můj nový jazyk, co jsem vymyslel. Já bych jenom chtěl říct, že jste všichni na jedné straně, jo? Je. Ale kilometr se nebude ještě dlouho. Já teď vás sejmu. Mňáči, otoč to v půlce, vole. Kde jste? Bacha záda. No, Mori, moc jsme si nepomohli, vole. Mori, jsme v piči. Kluci, my jsme týmoví kamarádi. Ty kurvo. Vole, já se mě prostě projede týpek jen tak, víš co. Mňáči, já s tebe fakt bleju. Já s tebe fakt bleju, že za tebou prostě projede, vole, necháš projet botmena, ty vole. Teď si tam slidoval, ty vole, měl v piči. Tak tohle bude souboj. Aaaaaa! Ty pičo, no tak to ne, vole. Dobrý, jsem silnější. No, no, má záchvat, vydrž. Upni. Ne, na to ti seru, hopu. Dáme mu skřepec! Čum, co mám s těma kalačkama v zádu, Morisku, čum na to. Mora ti skočil dolů. Já mám kolku. Co děláš, uklidni se, to je tady za pindíky. Tak. Ty jsi debil a Boťa dojede, viď? No ale Boťa, ať si dojede. Ty děláš, Honzo, ty pičo, kam letíš? To píči úplně. Já to nevidím. Pojď. Počkej, to už je finish, Kelvine. No, Boťa dojel už, hotovo. Tak to si děláš prdel, tak to ty nedojedeš nikdy, hoku. You shall not pass, vole. JEJ! To byla škoda. Kámo, on se spawnul ten kokot. A dost, vole. Tavele, co to bylo, prosím tě? Já nevím. Dobře, zovzal. Nepouštěj ho! Nepustím ho nikam. Tričky tady. Tričky? No chceš jet jako Kelvine do cíle? Jo. Ty se nepouštěj lidi takovýhle. Máš ho tady v rohu. Je v pohodě. A prostě pustil Voťu. Voťa si to zaslouží. Já jsem vrel jo, Voťa to zasloužil. Fintu? Namákal to na mě ty Fintu. No právě. Tak hele Kelvine. Přelídne, yes! Já jsem tě přehodil. Kamo, já chci jenom říct, že někdo normálně vzal to auto a jel prostě dál, chápeš? No, jel do cíle. On dojel. To udělal Mori, ne, to udělal Mori. To je hrozný sráč, vole. Ne! Kámo, to zníváš 5 IQ. Hrozný sráč ten Mori. Ale ono se jim hůňáč, neboj, on mu to vrátil. Zvedete, někoho budem dělat takhle. Ne, hůňáči, ty seš pak píča, vole. No hůňáči, ne, to je debil, vole. Kámo, ty jsi mu řekl totiž, hůňáči, víš? Vy jsi mu řekl, hele, musíš huňáči, seš hezký, chytrý, inteligentní, právě, vidíš? Právě vidíš? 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 Ho. Vidím, co jsi tam udělal? To je nebyl špatný. Už je to nejde. Tak, no. Je to tak, prostě. Kámo, komu dáváš DNF? Je mi zlé, prostě, vole. Ty vole, Mori projíždí, ale dobře, Mori. Mori? Ach jo. Kámo, huňáči, teď už ho ale musíš nechat, kámo, on se ti vyhnul. On byl jako dobrý. Ha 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 ha